Čaute, zdravím všechny ženy, děti, pány a vítám vás nový let's player ze hry Angry Birds Star Wars. Takže jdeme na to. Už jsem to trošku zkoušel, takže jdeme od jedničky. Tak, co mám za úkol? Jo. Takže takhle to máme rozbít. Tak. Hele. Potřebuji to zničit. Ale, počká, jdeme to střílet. To zničil sám, pijeme se čajíčka. Paráda, dostali jsme 30 000 bonus. Máme 3 hvězdičky. Jo. Takže... Jo. Co mi to hodilo? Hele, to chci. Takže dobře, jdeme na to. Uděláme to asi... Tak. Doufám, že ho rozbije to. Ale to spadne na něj. To vím, to zabije. Ale potřebujeme ještě udělat tamto. Což uděláme takhle. Jo, paráda. Paráda. Tak. Jo, vyhráli jsme. Ne, to bylo trapné. To bylo trapné. A máme jenom 2 hvězdičky. A je to prostě žle. Je to žle. Hele, aha, tady mám střed. Fail trošku. Hele, co to je? Mi to vyletělo samo. Hele, aspoň zabijel. Aspoň tam to ještě dole. No, paráda. Teďka to... Bum. Paráda. Jo. Vypadá to slibně celkem. Jo. Vypadá to slibně. Velmi slibně to vypadá. A jdeme na další, takže jdeme to zkusit. A zkusíme to TNTčko, co tam je. Jo. Pěkné. Na jednu ranu jsme ji dali všechny. Takže to pěkné, dobře. Takže máme 30 000 bonus a máme... Ale, rekord, jo. 3 vědičky. Ale, co to je? Jo, to je, že máme nějakou novou tu postavu, že? Nějaký to novýho střílecího panáčka. Takže jdeme na to. Hele. Jo, to... Spadne sem, kam, ale bychom tam všechny, že? Tak jsme nezabili všechny. Ale... Jako celkem je to povedené. Teďka doufím, že ho trefíme do toho. Jo, paráda. Nice. Se nám povedlo. Nice, takže máme 20 000 bonus. A trhneme rekord zase. Jinak budu dávat ještě let's play asi z Minecraftu, a nevím, z Happy Wheels a z jiných edic Angry Birds, nejenom Star Wars. Takže rozbijeme tohoto mutanta. Telulin. Je to už oplesk, ale já si to nechám. Počkej, tak, nechám to restartovat. Nice. Jo, to jsme pěkně zničili. Jo, na jednu ranu jsme si to dali. Čajky dopitej. Máme... Trhneme rekord. Jo, zase jsme trhli rekord. No, pěkně jsme si dali. 3 hvězdičky. Jo, toto je nějaký těžký, takže tímto asi budeme muset trefit tady toho zakreslíka. Tady tam kempí, jestli ho netrefím, tak se asi paráda. Tady jsme taky trefili, paráda. To taky trefím, paráda. A to vysměrujeme asi tak nahoru. A bum. Jo. To je nějaký ten ve Star Warsu šaman. Bez pomalý se čas. A dostaneme bonus, takže jsme překonali další rekord. No jo, paráda. Hele, já budu muset ukončit
Ne, že by vás chtělo odpustit, ale to si dám asi poslední. Protože video může být maximálně 15 minut. Zatím. Takže další videa čekejte po nějaké době. Jinak to asi nejde. A tak zkusíme to takhle. No. To asi nedáme. Teď to nedáme, to mám za krslíka. Zkusím tady dolů toho zavít. Ale hele. Tak nic. No. Tak nic. Ale takže. On se vysměje ještě. Lolin. Ale 8, no, to je to, který jsme předtím taky nemohli udělat. Jo, tady. Takže u dalšího let's play, který vyjde. Hele, co tady máme? Free update coming soon. To nechcem. Hele. Power Judy. To jsme se registrovat, tak to nic. A další let's play čekejte zítra, tak vás zdravím a všechny ženy, děti, pány, zdravím, čaute.